Takže přátelé, zdravím vás z Kyrgyzstánu, z ruského nebo možná kyrgyzského kola, které se nachází u města Bostery, což je uprostřed jezera Izyk-Kul na severní straně. A to jezero je největší horské jezero na světě. A jak sami vidíte, je to jezero, které spíš připomíná moře. Není vidět na jeho konec ani s dalekohledem. Jinak Kyrgyzstán je chudá země, ale tady to je taková, řekněme, turistická záležitost, turistická oblast, takže pláž je úplně zaplněná, vypadá to tady prostě jako u moře. Dokonce i to jezero je slaný, protože tam ústí do toho nějaký, jsou tam nějaký minerály a údajně by mělo být i teplý, protože do něj ústí teplý prameny, ale vzhledem k tomu, že jsme v nadmořské výšce 1600 metrů nad mořem, tak to jezero je studený. A asi je oteplovaný, ale pořád je na, pro našince zvyklýho na normální teploty z Lipna třeba nebo z Mácháče studený. Jinak co je dobrý je, že se na rozdíl od ostatních vodních ploch v Evropě tady neřeší nějaký vodní sporty nebo tak, takže jsou tady padáky, jezdí se tady na člunech motorových, na skútrech a k tomu se dneska taky dostanu, takže na to se těším. Ještě takhle pohled dolů, abyste si užili pohled na pláž z kyrgyzského kola. A ještě pohled na hory, kam se vlastně přesouváme. Sice ne úplně přesně do těchto hor, ale takhle nějak vypadají hory, odkud se přihlásím pravděpodobně v následujících dnech. Včera během asi 20 minut přišla velká bouřka do těch hor, celý to bylo zahalený v oblacích, takže tam jsme byli rádi, že nejsme zrovna v těch horách. No a vypadá to, že teda nás čeká ještě zajímavý dobrodružství.